Kyjevě je 9. dubna 2011 a jsme v Olomouci, kde právě probíhá druhé fórum společenských a ekonomických alternativ. Spolu se mnou je tady Ilona Šmihlíková, zástupkyně Alternativy Stola, které položíme pár otázek. Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, zkuste nám přiblížit, co tady v tomto okamžiku právě probíhá. Tady v Olomouci probíhá druhé setkání občanských hnutí a občanských iniciativ. To první se odehrálo v Olomouci v Praze a toto je tady navazující. My se snažíme tady dospět k nějaké shodě, snažíme se vytvořit určitý krátkodobý akční plán, protože jsme se sešli zde jako kritici té současné vlády a té současné politiky. A mimo nějakých krátkodobých akcí ve formě protestů, demonstrací a podobně se také snažíme najít shodu v programu a určitou dlouhodobou vizi a předložit ji potom společnosti jako nějaký jednotnější subjekt. Jsou zde občanské iniciativy, mohla byste nám přiblížit některé z nich? Ano, tak těm spoluorganizátorům toho dnešního fóra přijde Alternativa Zdola, jejímž jsem koordinátorkou. Dále je to Reforma společnosti, kterou v Olomouci se prezentuje například pan Šlimbach, a také TSO, naši přátelé a hlavní představitel v Olomouci. A mimo to se tady sešli zástupci mnoha jiných iniciativ. Já bych asi všichni nejmenovala, protože bych na někoho zapomněla, ale jsme rádi, že mezi nás přišli přátelé z České pirátské strany a také je tady pan Karel Kříž z České konference. No a nakonec to jsou i přátelé ze Slovenska, z Utopia SK, z projektu, který má už velkou zkušenost právě v síťování a propojování nových iniciativ. V kuloáru jsem zaslechl, že občanská společnost, jejíž zástupci se tady dnes sešli, by chtěla svoje aktivity přenést do politické roviny. Můžete se k tomu vyjádřit? Tak já myslím, že tohle jsou názory třeba Reformy společnosti. Nejsem si jistá, jestli v tomto ohledu bude úplná shoda. Myslím si, že několik iniciativ se snaží jít tímto směrem, ale ten postoj Alternativy Zdola, kterou reprezentuji já, je spíše pokusit se o vytvoření místné platformy občanských iniciativ, která by vytvářela nějaký dlouhodobější tlak, a to tedy jak na vládu, tak řekněme ten nějakou programovou vizi v tom dlouhodobějším horizontu, ale prozatím tam nevidím jakoby snahu o to se nějak silně politicky angažovat, alespoň ne ve formě politické strany. Prosím vás, dnešní doba je doba zlá, skandál Věcí veřejných, jak už předcházelo několik skandálů ODS. Co vy jako zástupce občanské společnosti, jak vy jako občan vnímáte ty problémy, které vlastně společnosti dneska zmítají? Víte, já myslím, že to je několik rovin. Ta jedna z nich je skutečně, že nemine den, aby nebyla nějaká hluboká aféra, ale to, co nás, jako zástupce té občanské společnosti, trošku děsí, je ta pasivita. To znamená to, že prozatím na to lidé dostatečně silně reagovali a my doufáme, že ta poslední kapka byla pokošena a přeci jenom ty protesty dostanou silnější formát, už jenom jaksi vzhledem k tomu, co pro nás a premiér nečas, že si nedovolí, aby byla poškozována pověst vlády, jako skutečně působí do značné míry proti problému. Já vám děkuji, nashledanou. Já děkuji vám.